Dobrý den, přátelé, zdravím speciálně vás, kdo se chystáte hnedka zítra a pozítří na příjmačky. Chci vás pozdravit, říct vám, že na vás myslím a budu vám držet moc palce a dát vám posledních pár malinkatejch typů, který vám můžou pomoct ty příjmačky zvládnout. Typ číslo jedna, vím, že jste nervózní, že se možná bojíte, a je to v pořádku, jo, bylo by divný, kdybyste nebyli. A to, že, to, že jste vystresovaný, nebo to, že, to, že máte z toho strach, nebo obavy, nebo jste nervózní, to je absolutně v pořádku. A stres nás jak si burcuje k vyšším výkonům, jo. Samozřejmě nesmí to být takový ten úplně paralyzující strach, nebo stres, nebo tak. Takže pokud byste se náhodou ocitli v situaci, že budete úplně panikařit, nebudete vědět, co... V klidu se nadechněte, zavřete si oči, představte si, že jste někde hezky. Jo, nějaký, nějaký, já si vždycky představu, že jsem pod nějakým vodopádem, prostě někde v tropické krajině. A nadechněte se párkrát, vydechněte a to, to hluboké dechání vás trošku sklidní. Jo, samozřejmě pokud máte nějaký panický záchvat, no, tak, tak to na to nepomůže, ale tak doufejme, že k tomu, k tomu nedojde. A, takže stres je OK, jo pomáhá nám, když je to do, do určité míry, tak nám pomáhá jako líp myslet a jsme bystřejší a dává budína, vy, vy, vybuzuje nás k vyšším výkonům. Takže se toho nebojte a naopak ho vítejte. Jo? Věc číslo dva. A ten den bude náročný. Ten den bude náročný, zvlášť pokud ještě ta škola, kam se hlásíte, má třeba nějaké svoje přijímačky nebo svoje nějaké kolo pohovoru a tak dále. Počítejte s tím. A vemte si sebou jídlo, pití, nějaké sladkosti. Jo? Až budete psát ty písemky, ty didaktiáky, tak ten mozek bude spalovat obrovské množství cukru. Tak ať vám nedojde v půlce cukr. Jo? opravdu nepodceňte to, vemte si sebou dostatečnou zásobu energie, pití, jídlo, nějaký dobroty a tak dále. Takže to je tohle. Potom přímo k těm didaktákům vám dám tip. Často se lidi ptají, jako jak moc si to kontrolovat nebo nekontrolovat a tak. Jo? Já nejsem nějaký velký zastánce toho, že byste si měli všechno po sobě desetkrát přepočítávat, protože na to není čas. Prostě to spočítejte a věřte tomu, že jste to udělali dobře. To, co můžete udělat a co bych určitě doporučil, je udělat nějaký, já tomu říkám, reality check. Jo. To znamená, jestli ta věc, která vám vyšla, není nějaká úplná jako blbost. Jo. Takže třeba, já nevím, jedou tam dva kamarádi na vejlet a jeden jede dvakrát rychlejší než ten druhý, a celkově ujeli stejnou vzdálenost, a, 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 na, a najednou prostě jeden vám vyjde, že ujel třikrát tolik než ten druhý, třeba. Jo, nebo nějaká takováhle věc. Někdy něco, místo toho, abyste to podělili, tak to vynásobíte, a najednou vám vyjdou nějaký nesmysly. Jo, tak zkontrolujte si, jestli ta věc, která vám, dala, jako která vám vyšla, jestli jako dává smysl, jo, abyste tam nenapsali nějakou úplnou pitomost prostě. Tak, takže to je tohle. No a poslední věc, zbytečně se netrapte s úlohama, se kterými nevíte si rady, jo. Hele, když vidíte úlohu, Vidím, že prostě během půl minuty, minuty nemám nápad na to, jak to vyřešit. Běžte dál, běžte dál, nestrácejte s tím čas, poznamenejte si to, vraťte se, jo. Jo a ještě jedna věc, <laughs> Tak ještě poslední, poslední věc. Bacha na ten záznamový arch. Vidím často lidi dělat to, že vlastně si to celý nejdřív spočítají a pak to přepisují do toho archu. Jo? Je to v pohodě? Je to v pohodě, když si pohlídáte čas. Už jsem viděl pár pár lidí brečet, protože nestihli prostě přepsat půlku věcí, půlku těch svých výsledků do toho záznamového archu. Já doporučuju to psát rovnou. Jo? Někdo to má, jako někdo to radši nejdřív celý vyřeší a pak to tam přepisuje. Je to na vás, ale ale, když uh, to přepisujete až na konci, tak si opravdu dejte pozor na ten čas. Jo, byla by to hrozná škoda. Tak jo. Přátelé moji milí, moc vám budu držet palce, moc na vás budu myslet, dáte to, věřte si, jo, a nedělejte si starosti s tím, když třeba nějakou úlohu nevyřešíte, nebo tak, jo, nebo to být lepší než ostatní, soutěžíte mezi sebou, takže se na to tak i dívejte a, a držím palce. A? Pokud se všechno podaří, jakože doufám, že ano, tak budu večer streamovat řešení těch příjmaček. Jo? Viděl bych to tak někdy od 6 hodin, že bude stream, tak se koukněte na můj kanál, bude to tam naplánovaný A ve středu budu streamovat řešení druhého kola. Tak jo, mějte se krásně a uvidíme se. Ciao!